Čau lidi, v dnešním videu si vyzvedneme Royal Trunk skin a tady ho rovnou máme. Tak a teď ho tady vidíme. Je to Supercell make, OK. A já bych řekl, že je docela hezký, mně se líbí. Jako uvidíme ještě, jaký bude mít útoky. Určitě vyzkouším Training Grounds. Tak jdem teda vyzkoušet to Trunka. Kde ho máme? Tady. Tak jdem teda vyzkoušet, jak vypadají jeho útoky. OK, takhle jakoby dá těma koulema železnýma. Prostě takhle se roztočí kolem sebe. To bych řekl, že je docela hezký. Jako žádný skin to takhle nemá, Trunk je první, jako k němu se to i hodí a ta ultina jako, ta se mi moc nelíbí. V ní asi jako není nic zajímavého. Ale ty střely, ten základní útok je docela za ně dobrý, ukáže Hypercharge, to je to stejný. Tak mně se jako asi ten skin líbí podle vzhledu, ale jako ty útoky ultinu nemá moc hezkou, ale ten normální jako je takový hezký. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like a odběr a čau.